Dobrý den, po týdnu vás opět vítám u sledování kabelového informačního servisu Hlinsko. Připraven je zpravodajský přehled událostí ve městě Hlinsku i jeho nejbližším okolí. Střední školství v Hlinsku je reprezentováno jedinou školou, a to gymnáziem Karla Václava Raise, což je v desetitisícovém městě problém, který komplikuje život nejen mnoha rodinám s dospívajícími dětmi, ale i samotnému městu. Z analýzy provedené odborem školství městského úřadu vyplynulo, že pouze 10% letošních absolventů hlineckých základních škol zůstalo v Hlinsku, zbytek zvolil střední školy mimo své bydliště. Velký počet žáků, a to plných 37%, dokonce odešlo mimo Pardubický kraj. Výše uvedená čísla jen potvrdila trend, na který město dlouhodobě upozorňovalo, že je mylné se domnívat, že hlinecké děti budou navštěvovat jiné střední školy či učiliště v Pardubickém kraji. Vzhledem k poloze Hlinska je pro mnohé jednodušší zvolit školu v sousedním kraji, která je stejně nebo ještě lépe dostupná. Pro volbu dětí je bezesporu významný i fakt, že v kraji Vysočina nemuseli dělat přijímací zkoušky. I když v předchozích letech probíhala jednání mezi městem a představiteli Pardubického kraje o znovu zřízení střední odborné školy v Hlinsku, nepřikládali tomuto požadavku krajští radní velkou důležitost. Až v letošním roce se otevřel prostor pro další jednání a situace se začíná v kooperaci s krajem řešit. Starostka Magda Křivanová se proto sešla se zástupci vedení gymnázia, aby s nimi projednala možnost zřídit při gymnáziu nový studijní obor se zaměřením na informační techniku. Tím by se rozšířila nabídka pro absolventy základních škol. I když jsou příprava a zajištění nového vzdělávacího programu časově i obsahově náročné, slibují si od něj do budoucna starostka i vedení gymnázia, že se zvýší počet mladých lidí, kteří zůstanou v Hlinsku. Vše záleží na případném zájmu dětí a jejich rodičů, který bude v nejbližších týdnech zmapován, a na konečném rozhodnutí zřizovatele, tedy Pardubického kraje. Městský úřad Hlinsko vydal informaci o konání druhého mimořádného zasedání zastupitelstva města, svolaného starostkou Magdou Křivanovou. Zastupitelé se sejdou k mimořádnému hlasování ohledně v poslední době v Hlinsku velmi diskutované regulace hazardu. Místem jednání bude jako obvykle velká zasedací místnost v budově radnice městského úřadu Hlinsko a zasedat se bude již tuto středu 31. října od 17 hodin. Plánovaný program začne kontrolou zápisu z posledního řádného zasedání zastupitelstva města. Poté již přijde na řadu především zmiňovaný návrh na vydání obecně závazné vyhlášky města Hlinsko číslo 5/2012 o regulaci provozování loterií a jiných podobných her. Na posledním jednání zastupitelstva v tomto směru zastupitelé nenašli shodu a jednání muselo být odročeno právě na tuto středu. O výsledku hlasování hlineckých zastupitelů ve věci regulace hazardu ve městě vás budeme informovat ve vysílání příštího týdne. Benefiční koncert Ondřeje Havelky a jeho Melody Makers se uskutečnil v pondělí 22. října od 19.30 v divadelním sále Hlineckého multifunkčního centra. Pan Havelka je totiž ctěným patronem charitativního kalendáře Hodnoty času, který byl v rámci koncertu slavnostně pokřtěn. Nezapomenutelný zážitek čekal na návštěvníky benefičního koncertu Ondřeje Havelky a jeho Melody Makers v Hlineckém multifunkčním centru. Hudebníci předvedli brilantní výkon s vtipem jim vlastním. Atmosféru 30. a 40. let umocnili hostesky a průvodci večerem v dobových kostýmech. Vše proběhlo v režii tvůrců charitativního kalendáře Hodnoty času, který byl tento večer slavnostně uveden do života. Křtu kalendáře byl účasten nejen jeho patron Ondřej Havelka, tvůrci a sponzoři, ale především modelové a modelky v průměrném věku 85 let. Projekt charitativního kalendáře poutá pozornost právě neobyčejnou odvahou hlavních aktérů, klientů domova seniorů Drachtínka, kteří neváhali podpořit veřejnou sbírku svou vlastní kůží. Po 5 jarních dnů se 11 dam a pánů v průměrném věku od 77 do 90 let převtělili do role modelek a modelů. Vznikly skvostné fotografie Radka Pavlíka evokující ducha dobových reklam regionálních značek. Kalendář je možné zakoupit za 150 korun například v turistickém informačním centru, ale také v charitním e-shopu na www.drachtinka.cz. Pokud se nespokojíte s výběrem fotografií, které jsou v kalendáři, máte až do 23. listopadu příležitost navštívit výstavu Radka Pavlíka a Jany Malé v památkové rezervaci Betlém v Hlinsku v nově otevřeném domku číslo popisné 178.
Výtěžek ze všech kulturních akcí a z prodeje charitativního kalendáře je v plné výši věnován na veřejnou sbírku Domova seniorů Drachtinka, která byla zřízena za účelem vybudování víceúčelového parku Drachtinka. Sestřih z koncertu Ondřeje Havelky a jeho Melody Makers přinášíme v Kaleidoskopu pro tento týden. Již po druhé se letos podíváme do Hlineckého multifunkčního centra na právě probíhající kurz tanečních. Ve středu 24. října se zde totiž od 18 hodin uskutečnila takzvaná první prodloužená. Lekce ve znamení Kytiček je prvním větším společenským večerem během každoročního kurzu tance a společenské výchovy, který se však letos prvně přesunul pod střechu multifunkčního centra z prostorově nevyhovující orlovny. Během středeční prodloužené došlo nejen na ukázky dosud zvládnutých tanců, ale také na společný tanec s rodiči či hosty. Zhruba 40 mladých tanečních párů nyní ještě čeká několik středečních lekcí, druhá předvánoční prodloužená a poté slavnostní závěrečný ples věneček. Ani u jedné z těchto společenských akcí samozřejmě nebudeme s naší kamerou chybět. Období přelomu měsíců října a listopadu je v Hlinsku každoročně ve znamení výstavy chryzantem. Tradiční přehlídka výpěstků pěstitelů z města i okolí letos premiérově proběhla v místním multifunkčním centru. 12. česká a 24. hlinecká výstava chryzantem se uskutečnila ve foaje multifunkčního centra ve dnech 26. až 28. října. Výstava byla otevřena v pátek a sobotu od 9 do 17 hodin a v neděli od 9 do 14 hodin. V neděli 28. října probíhal od 13 hodin už tradičně výprodej vystavených exponátů. Letošní výstava v Hlinsku byla opět přehlídkou výpěstků z celé Českomoravské Vysočiny. Představila nesmírné množství hodin trpělivé a obětavé práce pěstitelů. Na výstavě návštěvníci našli chryzantémy drobnokvěté, velkokvěté, hrnkové nebo řízené. To jsou ty určené k řezu nebo na záhon. Bylo opět těžké určit, která z nich je nejhezčí. Vystavovaly se výpěstky členů klubu a ukázky holandských květů, včetně jejich prodeje. Součástí výstavy byly obrázky malíře Vysočiny Pavla Chmelíka, ukázky tvorby dětí z místních škol a výrobky z proutí od členek pěstitelského spolku. Také jedinečná aranžma jako doplňky exponátů se mohly ucházet o přízeň návštěvníků. Téma letošní výstavy znělo jednoduše – chryzantéma. V úterý 23. října se základní škola Smetanova proměnila v dinosauří svět. Na výstavu o těchto již dávno vymřelých tvorech se během dopoledne přišlo podívat na 150 dětí z hlineckých mateřských škol. Výtvarná díla, která vytvořili žáci místní školy, byla obohacena videoprojekcí na danou tématiku, výstavou modelů, knih a skládanek, vše s ústředním tématem dinosaurů. Výstava o dinosaurech byla nainstalována v centrálním vstupním prostoru a po pravé straně v přízemní chodbě. Právě stěny chodby zdobily velkoformátové kresby a malby pravěkých ještěrů. Předškoláci se také podívali do první třídy i družiny, kde je paní učitelky hravě zapojili do výuky. Po takto netradičně stráveném dopoledni se spoustou nových zážitků a malým dárečkem se děti radostně odebrali na již svůj školkový oběd. Vedení základní školy Smetanova děkuje všem pedagogům za zdárný průběh akce. U příležitosti vzniku samostatného československého státu zazněly v Hlineckém kostele Narození Panny Marie biblické písně Antonína Dvořáka v podání smíšeného pěveckého sboru Rastislav Blansko. Výročí založení samostatné Československé republiky si Hlinsko připomenulo slavnostním nedělním koncertem. Sváteční den vzniku samostatného československého státu byl připomenut v neděli 28. října v 15 hodin koncertem souboru Rastislav z Blanska. Znalcům sborové hudby není toto těleso neznámé. Soubor byl založen přesně před 150 lety. Přes těžká období si udržel svou existenci až do roku 1986, kdy se do jeho čela postavil tehdejší druhý dirigent Jaroslav Martinásek. Pod jeho dlouholetým vedením jméno souboru získalo velmi dobrý zvuk doma i v zahraničí. V posledních několika desetiletích se repertoár zaměřuje především na duchovní tvorbu. V současné době má na seznamu více než 30 skladeb z per domácích i zahraničních mistrů.
V Hlinsku zazněly Dvořákovy biblické písně, konkrétně Opus 9 a Smetanova moteta číslo 1 a 2 v orchestrální verzi. Evangelický kostel ve Svratouchu jsme s kamerou navštívili o uplynulé neděli 28. října. Farní sbor Českobratrské církve evangelické v Krouně zde totiž v tento den od 14 hodin uspořádal představení opravených varhan tohoto kostelu ve Svratouchu. Program v místním svatostánku zahájil zdejší farář Marek Váňa. O historii i průběhu opravy promluvil a na samotné varhany poté zahrál varhanář Miroslav Pošvář z Chrasti, který uplynulé 2 měsíce varhany rekonstruoval a nyní je představil veřejnosti. Úvodem zazněla starokřesťanská píseň Jezu Kriste, štědrý kněže, kterou si všichni přítomní společně zaspívali. Dále zazněla díla protestantské hudební tradice 17. a 18. století. Všichni zúčastnění byli následně pozváni k pohoštění na místní faře. Hokejový oddíl HC Hlinsko připravil pro letošní sezonu zcela nový projekt. Zaměřen je na mládež z Hlinska i okolí. My jako hokej klub se nezaměřujeme jenom čistě a ryze na hokejové aktivity, ale svým zaměřením jsme v posledních letech působili i mimo hokejové aktivity, to znamená pořádali jsme například školní běh. V tuhletu chvíli je to nový projekt Sportuj pro zdraví a nauč se bruslit. Hokejový klub se tedy snaží využít zimní stadion pro další sportovní aktivity i širokou veřejnost. V současné době už ať děti, tak rodiče nemají tolik příležitostí sportovat v přírodě, podmínky to nedovolují. V Hlinsku máme zastřešenou halu, led prakticky od září, proto jsme se rozhodli pro hlineckou veřejnost uspořádat tento projekt. I přesto, že je organizátorem hokejový klub, mezi cílovou skupinu patří nejen chlapci, ale také dívky. Není to ryze hokejová aktivita, my chceme děti naučit bruslit, ale jde o to, aby se naučili bruslit správně, proto máme vyškolené trenéry, kteří se všem těmto dětem věnují. Hokejový klub předpokládá, že i mezi zájemci z nejmladší veřejnosti se po získání základních bruslařských dovedností najdou zájemci o hokej jako takový. Každý má možnost se přihlásit v hokejovém klubu, protože tuto aktivitu pořádáme pravidelně každou středu a sobotu, ve středu od 16:45 a v sobotu od 13:45. Můžou se rodiče přihlásit buď přímo tady na zimním stadionu, nebo můžou kontaktovat šéf trenéra mládeže pana Jaroslava Plíška. Jeho telefonní číslo je ve vývěsce na našich webových stránkách www.hchlinsko.cz. Tento projekt jsme předložili na Pardubický kraj, který ho podpořil, a dále jsme ho prezentovali skupině ČES, která rovněž významně podpořila tento projekt a je jeho hlavním partnerem. Hlinecký zimní stadion má za sebou nedělní gólovou smršť. Od 17 hodin se zde totiž střetli rivalové z HC Hlinsko a HC Skuteč. Vysoké skóre utkání však přálo domácím a mluvilo výrazně v jejich prospěch. Domácí tak splnili roli favorita a sehráli tak poslední utkání ve skupině s tímto soupeřem. Je tedy nejvíce pravděpodobné, že do druhé části soutěže postoupí z druhé pozice. Utkání přineslo divákům střelecké hody domácího celku. Hosté dokázali účinně bránit pouze v první třetině, pak se jejich hra rozsypala a bylo jen otázkou času, kolik padne branek. O střelecké chuti domácích svědčí i zásahy brankářů. Domácí Lukáš Černý celkem 14 zásahů a hostující Vokoun do 32. minuty 28 zásahů a střídající Němec dalších 32 zásahů. Za domácí se střelecky blízknul Michal Ročárek hetrikem. Hlinsko Skuteč tedy konečných 12-1. Zprávy jsou u svého konce. Těším se na shledanou u dalších vysílání.